Tak, povíme si něco o tom, kam zapisujeme, jaký znáš noty a kam je zapisujeme. Ano, tak, jaký znáš noty? Znám celou, čtvrťovou, půlovou a osminovou. Dobře, kam ty noty zapisujeme? Zapisujeme do notové osnovy, která má 5 linek a 4 mezery. Dobře, a když tam teda ty noty zapíšeme do té notové osnovy, co nám vznikne? Vznikne nám notová melodie. Melodie, dobře. A když si teda složí nějakou písničku neboli melodii... Tak na to potřebujeme notovou osnovu, do které zapisujeme všechny noty. Dobře, a jak poznáme, že je to začátek té písničky, té melodie? Čím začíná každá písnička nebo melodie? Notou... Ne. Co je vždycky na začátku? Máš notovou osnovu a to... P, a notovou osnovu... Basovou, čím... a basový anebo housový klíč. Výborně.